Ahoj přátelé, vítám vás u nového videa a dneska se podíváme, co na sobě nosí Vašek Sivák, Leo Brichta, Michal Zátorský, Tadeáš Růžička a David Kozma. A co máš teďka na sobě a kolik to stálo? Tak normálně, že lakoste tričko, lakoste boty, rifle, Calvin Klein. Cena? Pohoda. Já vím, že 12 tisíc. A pás, ale je nevyčíslitelný. Jo, ten docela zlato, ty věci je těžký. Mám na sobě tričko Gant, to stalo myslím litr. Mám na sobě kalhoty. Nevím, kolik stalo, já jsem asi všechno dostal. Jako vy. Tak Leo, co máš na sobě a kolik to stálo? Kámo, 270, protože to je základ do klece, mít pohodlnou botu. Kolik to stálo? 3300. Ponožky Jordan, ty se kupujou v takovém tom triple packu, kde je vole bílá, červená, černá, nevím. 400, přesně. Flístek, tepláky, klasika. Dvojka. No, může být, dvojka, ano. Trenky, Calvin Klein, to má každý debil, ty vole, takže vole, to ani nemá co zmiňovat, kolik to stálo. Tričko, Mikina, Barbery, 16. Tričko, Off-White, 7. Gucci Messenger Bag, 18. A kulich, nevím, vole, jsem dostal. Ty vole, tak jako tebe obrat, tak docela vyděláš, vole. Ale bude to celkem těžký asi. Kámo, ty jako vyděláš, no, ale jak říkáš, bude to těžký, ale když hezky poprosíš, tak není problém, můžeš si to vyzkoušet. A co máš na sobě, nemám, kolik to stálo? Na sebe? Aha. Úplně všetko? No, všechno úplně. Váško, Balenciágy topánky, nevím, koľko stojí, 8 kg asi. Nevím, na české koruny, koľko to je, to nerátam. 20? Asi, no. Lacoste tepláky, ponožky, nevím, Under Armour, ty kokos. Lacoste tepláky, to je kolik? 80 euro asi, 2000 iba. Uh-huh. Tričko to mám custom od známej, takže to neviem cenu vôbec. Garminy hodinky za 800. Telefón, klobúk za 20 eur, za 5 kg. A zlato, za ťažký peňaz. Co máš na sobě a kolik to stálo? Tak začnu botama, mám tienka, abych šel s modou, trošku modrý, modrá moje nejblíbenější, mám teplákovku z Payblety. A kolik jsou ty boty? Za 4, ne? No, 4000 asi. Aha, teplákovka. Tak jsem si je kupoval, když jsem to zrovna slavil a tak. To je jedině, tak se odhodlám jít do nákupáku. Teplákovka. Taky asi 4-5 tisíc, protože z Holandska je to Spable Gym. Spable si zakládá na kvalitě, takže, mm-hmm. Takže to je dražší. No a klasická Calvin Klein bunda, nevím, taky za 4 asi. A ledvinečka? Ledvinečka, nevím, 3, 2. Co máš na sobě, kolik to stálo? Akože kámo, však čo, však box boty, ponožky, čo, župan? Tak župan, no, ale neviem. Župan. 2 litre. Dobré, já si půjdeš, pan. 2 litre. Okay, tak. Díky moc, že to sledujete a přeji vám šťastný nový rok 2023.